Dne 11. srpna 1945 se konal na Pražském hradě významný státní akt podepsání dekretu prezidenta republiky o opatřeních v oblasti filmu. Tímto dekretem, který předložili panu prezidentovi k podpisu ministr Kopecký a sekční šéf Nezval, plán na sestátnění filmu se splnil a československé filmové výrobě se otvírají nebývalé možnosti. Pan prezident při podpisu prohlásil: tento dekret podpisuji rád a s plným přesvědčením. Ministr Kopecký odpověděl: pane prezidente, dovedeme náš film k takové slávě ve světě, která by dokumentovala kulturní vyspělost našeho národa a dělala čest naší republice. Tímto dekretem prezidenta republiky všechny filmové ateliéry v Československu budou zestátněny a budou sloužit výhradně jen veřejnému zájmu. Postátněny budou všechny podniky, kterými vede cesta celuloidového pásku od kamery k promítacímu přístroji kin. Postátněna budou konečně i všechna kina a jejich výnos se bude vracet přímou, a tedy i nejkratší cestou do filmové výroby.